Měli byste zemřít a v mžiku se proměnit v kámen. To je báje o Medúze. Obludná žena, která je postrachem všech mužů. A mají proto dobrý důvod. Ale i ona byla vyzvána neočekávaným nepřítelem. V pozadí této báje se může ukrývat šokující realita. Nebyla nejslavnější řecká nestvůra inspirována mrtvolou člověka. A nebyl její příběh založen na vědě a vypozorovaný z noční oblohy. Objevme skrytý smysl jednoho z největších příběhů, které kdy byly vyprávěny. Honba za hlavou Medúzy.